No, tak jsem zvědav, kde vyskočíme. Taký zvláštní místo trošku. A on nabírá sever to letadlo, takže by to šlo nějak šikovně myslet. Kam bych mohl? No, tohoto se mi líbí, to je ve středu, to bude dobrý. Papa. Jdem do toho. Okamžitě nápad měli dva, takže já jdu tam. Chci mít ten první loot free. A hlavně tamhle v tom bývá taky někdy docela zajímavá výbavička. Jo, nejsem na to sám, koukám. A jemu se zadařilo být rychlejší. Jsem zvědav, kam půjde první. Tamhle jde první, takže já mám ten. Dobře. Možná, že to bude ve rychlosti. Brokárna by potěšila. Brokárna by potěšila, brokárna tady ale není, ty vole. Ale už mám AKčko i náboje. Tak jo, tak může přijít. Už mám i vestičku. Level 3, jo, ty krása. To vemu taky teda. A počkám si na něj. Já mám rád ty čekačky. Teďka stačí fakt jenom sledovat a čekat, poslouchat. Trojková helma, vestu mám. Měl by to být docela easy. On to mezi tím tam vylutuje. A jak jsme na tom zmu? Už? Když to podělám na začátku, tak by to mohlo být v klidu. Ha. A je v řiti. Ba ne, je tady. Je tady, je tady. Bohužel sejmu a budeme muset brokárnu. Pojď už. Si myslí, že tady není. Je boss, jo. Vem 46 za AKčko, asi ne. Skáče si vemu. No. Dobrý. Že tohle jednoho zmetka jsem se zbavil.
se podívat do těch ostatních baráků. Škrpály, ty vole. Já viděl, že jsem... On nemá baťoch a já nemám baťoch. Snad tady vedle baráku bude baťoch, ty vole. Jinak jako jsme trošku nahraný, jo. Začínají do tuhýho, nemáme baťoch, ale musím masku. Tady fakt nebyl nikde baťoch, jo. On to nelutoval celý. On si myslel, že na mě asi má už, nevím. Nechal tady i AKáčko. Nechal tady spoustu věcí, že bez baťohu to tady nechám taky. Ty. Což chápu. Není tady nikdo, koukám. Jedničkou vestu to mám už. Ty krása. Musím vymyslet nějaký loot, dobrý. Ty krávo, přímo na základnu, no. To bude zajímavá hra. Tam už jsem byl všude, no. Mám takový pocit, že tohoto nebude moc dlouhá hra, protože nebudu mít dobrý vybavení. Že bez baťohu si prostě člověk neobejde, to je základ. A hlavně jdu na místo, ty vole, kde je to ráj pro odstřelovače, tak najít tam aspoň čtyřku by bylo fajn. Ty vole, nezraň se hlavně, dobrý. Ještě nevím, čím se jako potápí. Rozhodně ne myší. Člunem bych se mohl dostat na druhou stranu. Přepadnout je zezadu. Asi mám tolik paliva. No. Uvidíme. Potřebuji někoho přepadnout vzadu a sejmout mi něco tyhle, co má nějakou optiku. Tyhle. A baťoch hlavně, potřebuji jeho baťoch. Vypadá to, že ten člun dostanu.
Říkal, že se mi dá střílet z vody aspoň něčím, jakoby, no. Že to je to takhle omezený docela hodně. Pistol prostě by člověk zvládl, že? Kudy to uběrem? Přežiju most, tak to bude pohodě. Jak je tady spoustu odstřelovačů, já myslím, že to jako nemám šanci dát. Ta helma je dobrá. Uvidíme, jestli ta helma mě zachrání. Palivo tam nějaký je. Bývá úplně nejhůř, tak se to je všechno. A modrá už se zmenšuje, no. Vidíme. Šanci mám, myslím, dobrou. Tam jsou skály? Ne, jsou tam i nějaký pláže. Tak co, kde je kruh? Změna plánu. To byl ten člun, doufám. Bandáží mám dost, ale ty... Jako... Já jsem to takhle udělat nemusel. No, asi to mu nahulvát a nemá to smysl řešit. Jsem v kruhu. Mohl by tady být zahozený na spojeníčkový bágl, no. Vypadá to, že jsem tady první. Žádný pohyb nikde, uvidíme. Má jenom baťoch nejdřív, ty. Celku velký barák, ale baťoch. Hned dvojkovej, no ty vole, a je to tady, dnutovat. Tady musím vybílit kompletně celý, ty. Hodně náboje, já nemám náboje kvůli tomu, ty. Ale dobře, vím to. To nemá patro. Tady někdo přijel. Nebo ne. Vypadá čistý. Žiju dlouho, ale ty. Teda se přeživší je hezký, ty, ale jako žádná akce. Tak to ne. Jsme si nerozuměli místo čeho to. A je to auto, jo, je to automatika. Dvojková helma a mám trojku. No, chvilka nepozornosti, ty vole. Ale pěkná hra, proč ne?